vyslíkal já, nebo my jsme byli na tom výletě, tak asi s nima zbyla včera, tak to už já zase nevím, ale no, kde by to mohlo být, tam v tom velkým košu to není. A na věšáku to není. Na věšáku. Budu tam něco po třetí, no, takže tak ještě půl hodiny. Nesmí promlčit. No,